Takže zdravím všechny, já jsem Ogi a vítám vás u dalšího videjka. No a tentokrát tu nejsem sám, tentokrát jsem tu totiž s Božským Petráčkem. Zdárek páry knížičky, tady je Petráček a vítám vás u dalšího videa Clash of Clans s tímto retardem Ogim. Vítej Ogi. To jsem já. Děkuji za uvítání. No a dneska si tady pokecáme o různý clan war, která teďka běží, potom si porovnáme vesničky, pokecáme o youtuberingu a všemožný takovýhle věcičky a info. Ty přesáhl dřív. A proč vůbec toto video točíme? No protože jsme oba přesáhli hranici 1500 odběratelů. Já jsem ji tady neřvím tady! A proto jsme tedy udělali takovýhle video, společné video, kde jsme oba dva v Clan Wars a všechno si vlastně předem ukážem. Takže Ogi, na co půjdeme první? Ty vole, Petráčku, mě na nás jeli 4 etekama a všechny 3 našly hvězdy. Teda, všechny 4 šly na 3 hvězdy, ty vole. No tak to ne, tak to jim musíme oplatit, ale půjdeš první útok? Já nemám armádu. Já ji mám připravenou. Dobře, tak když tak půjdeš, já nemám nic. Já tady pošlu ten, jo. Pošleme teda to, na čem jsme se domluvili. No, můžeš. Tak Petráčku, 3, 2 2 1 1 Teď. Dý. Máme to úplně kámo! Já mu to tady diktuju za 1500 s Ogim. Jeden vykřičník a on to napíše slovně. Každopádně zdraví Míša. Míša zdraví, ahoj naše faninka. Dobře, pokračujeme dál, takže... Tak čím začneme? Určitě mrkneme na ty naše bejsky? Ne, já bych začal Clan Wars, jak nás dali na 3 hvězdy, protože to mě fakt zajímá. Ale čas nás trápí, čas nás chytá, takže nebudeme určitě pušit úplně všechno. Já bych dal takový ty útoky na ty Town Hall 7, na Town Hall 5 dole bych vynechal. Podíváme se, jak šli na tu 13, to už je aspoň nějaký etek. Tak jo, tak pojď, můžeš ji přehrát, já se zatím kouknu na Warstat tady. No, všechno na 100%. Tak na 13 to šli na našeho Buchara, či v Buchara, to je celkem našla Town Hall 8 teda. Šel na něj GoWipe, týpek s dvojkovýma golemama, dvojkovýma pekama, pětkovýma wizardama. Celkem špatně vylákal Clan Castle. Jak to tady pokračuje dál. Plýtval spely, trupy mu šly okolo, jako kdybych se díval live, tak skoro řeknu, že to nedá. No, vypadá to, že to měl celkem o kousek lidičky. Nezbývalo málo, kdyby neměl Clan Castle, tak to určitě nezvládne, no. Jako celkem ostuda, na to, že... Protože oni mají, teďka jsme vylosovali teda war proti 8. klanu a oni mají opravdu značně vyšší levely, jak teďka sami vidíte, jak tady teďka přepínám. Opravdu hodně větší level mají. Ogi? Ano? Já ti musím říct, že z jeho klanu, nebo z jejich klanů, to kdyby si viděl nějaký Lucky Luke, ten už dal oba dva útoky na 100% a teď se kouknu na jeho čas, jaký je mezi těmi útoky odstup, protože se mi zdá, že to asi gemnul a teď nevím přesně jak to a kde najít. Nějaký lucky, aha, ty krásno. Během 5 minut, to je pravda. Lucky Luke. Lucky, ty jsi už taky... Lucky, že jsem pak Lucky Luck. Lucky, no. Lucky Luke. Tak, já to můžu najít. Lama veliká, zabil lamu velikou a Čiev Buchar. Ne, Čiev Buchar to nebyl. Enemy, Lucky Luke. Nevím, ježiš, War Events, já jsem blbec taky. War Events, já jsem říkal, co tady furt hledáš. No jo, rozdíl je 5 minut, tak ten to musel fakt gamenout, nebo já nevím. Ok, ty už si to nám tady přehrál. Jo, já už jsem přehrál toho jednoho, teda ne všechny etaky, ale přehrál jsem toho, jak šli na Buchara. Protože jako to je fakt furt stejný, potom jasný. Když se jde na ty Town Hall 7, tak jsou to drakiády, to nemusíme pouštět. Dobře, jasný. Tak, jak teda vidíme, tak tady máme teďka sníh, snížeček, všude nám tady sněží.
A to si můžeme i změnit v nastavení, jestli chceme snížek nebo nechceme. Jak teďka vidíte, tak ho mám vyplay, teďka zase zaplay, úplný iluminát, jak vidíte. No a potom se nám tady u štítu objevila ikonka i jako info. A jak teďka vidíte, tak mi tady svítí known, že, protože nemám štít. Teď jako, že nejsme pod ochranou, že máme být připravený na obranu. Potom je tady ještě předtím, tady je takhle guard. Tak to je po štítu, když zmizí, tak nám to ještě chvilenku jako chrání, ať už se opravdu připravujeme, že nám zmizí štít. A potom je tady teda ten štít celý, kde jsme vlastně v pohodě, píše nám to, že můžeme relaxovat, můžeme být úplně v klidu. A potom tady mám 3 hodiny a 50 minut před personal breakem. Tak jo, Ogi, jestli jsi to všechno dořekl, já bych šel tady útok v Clan Wars, protože mě docela fakt naštvali, že dal 4 útoky, 12 hvězd, takže jestli se chceš na mě koukat. Držím palce, jdi na to, Petráčku. Jenom se chci ještě zeptat, ty jsi tady lídr, tak na koho mám jít, jsem 11, tak na 11 nebo o pozici níž? Počkej, podíváme se taky na ty levely, ono je to opravdu, jsou hodně silnější, ty jsi 70. Já bych šel na tu 11. To je 86, to je o 10 level vyšší. To je mi jedno, ale jako... A na co, a s čím půjdeš? S drakama. A s hogama. Drakama? Tak toho určitě nedáš teda. No, uvidíme. Aspoň teda ne na 3, hele, dneska se určitě povolí jít níž. Hele, úplně v pohodě. Rozklikni si 12, tu zvládneš líp, pokud máš i hogy teda. Tak dobře, mám jít tedy na 12? Počkej, ještě se podívám na 13. Hele, zkus tu 12, držím ti palce, ty seš tady master. Já draky jady neumím, takže bych to nedal u ničeho. Dobře, takže jeď. Takže já půjdu na 12, kouknu se jenom, jakou vezmu taktiku, takže nás hlavně zajímají air defense, ty jsou takhle do trojúhelníku, takže bych šel určitě, no, vypadá to, že bych šel asi ze zdola, takhle, abych šel na tady tu air defense a na tady tu air defense, takový pás draku tam pojede. A hogy bych pak vysadil z druhé strany na tu poslední air defense. No uvidíme, nebo počkat, co mám? Dobře. Počkat, já teď nevím, co mám v Clancastu, jsem si nevšim. Jo, já tam mám balóny dokonce, aha, tak balóny vlastně pustím za draky, protože to jinak asi nepůjde, no. Takže OK, balóny půjdou za draky, no a budeme muset čekat, jak to dopadne. Takže v Clancastu nás nic nezajímá, máme 2 pojízdny, takže to je v pohodě, když tak to rychle zničíme. Takže zahajuji náš první Clan Wars útok v tomto klanu. Jdeme a tak a uvidíme, jak to dopadne. Tak jedeme. Já ještě chci teda lidičkám všem připomenout, když se koukáme na live attack, vidíme ho opravdu třeba i s 3 nebo 5 vteřinama pozadu. Není to úplně přesný. Mm-hmm. Tak Petráček, koukám, že už vyrazil, poslal dráčky 2. On tam má foukač, 3. Ale to by nám nemělo uškodit. Takže v pohodě. No, je to zrádný, hele, Petráčku. 4-5 dráčků už tam má. No jsou to draci na 3, tak ty už snad něco zničí. 6, 7, 8, 9 a už je tam všech 9 draků. Petráčku, co máš v Clancastlu, prozrať nám. Já jsem říkal ty balóny a díky, že jsi mi to řekl, to, že bych je málem ještě nevysadil samozřejmě. Tady už Petráček si úplně v pořádku vypořádal s Clancastlem. Tak. Už teda poslal ty balónky, 4 ty nebo kolik, úplně 4 mimo, tam jsou. Jak jsem čekal. Bezva. Heal tam jde, jaj, všechno jde blbě. Ten jde. Tady ty dráčci musí sundat. Nesundal to RDFko, nesundal to RDFko. Ty krásu, vidíte ten život tahu. On nedá to tahnul. On to nedal. A tak to dodělá. To doděláme vlastně, můžeme dodělat Barbarianem Kingem, počkám, až zničí tady ten drak, co je úplně dole toho okolí, aby se tam náhodou nezaměřil a myslím, že to na jednu ránu pojedá. Uvidíme tedy ještě vůbec, jak to dopadne. No ale 3 hvězdy tohle asi nebudou, Petráčku, i když je defense dole. Ale ten drak 10, teda King 10 tě asi neochrání. Ne, on tam nechal drak jednu. Ježiši, tak to je v prčicích. No, uvidíme, kam se pak zaměří v rychlosti ten King. Petráčku, musíš prostě, když jsem se koukal na takovýhle útoky i od Myškina nebo od koho, tak vždycky je lepší brát si ty Worldbreakery nějaký. Kdyby do Clancastlu, pár Worldbreakerů vždycky. Taky máš pravdu. Když teda se bojíš. Aha, ještě je tam ten. Dobrý, on určitě půjde. Jo, dobrý, jde nahoru, nejde nahoru, jde úplně mimo.
Tak to je fajný, Aha, dobrý, tak my jsme to viděli teda díl, ale úplně zatočil. Takže to je asi ještě prohraný. Lepší. Takže jedna hvězda, úplně zbytečně jedna hvězda. Kdybych měl ty pitomý volblíky, že jo? Já jsem vždycky volblíky moc nepodporoval v těch útocích, no ale tady se třeba vyplatí. Já celkem jo. Tak pojď abilitku, hele. No, už jsem jí pustil. To my nevidíme, no. Tak brzo. Tak, no, aspoň 3/4 base je už zničená, ale Tauhol ne. Ale viděl jsi ten život? Tý Tauhol? To jedna rána od draka. No. Rána v úzovkách. Nebo klidně i od Barbara bych si typnul. Hele, víte co lidičky, že jste dali těch 1500 odběratelů, já teda tu armádu gemnu, protože já jsem nebyl připravený teda. Nebo jako, nedošlo mi to. Takže, počkat, tak tohle se zbavíme. Tady nám někdo útočí. Na nás někdo útočí, koukám, že je to asi Go Vibe. A už je uprostřed a úplně Pepi jsem chtěl říct. Peky a golemy šli mimo, ale Vizardi střílí do Townhall a Townhall už je sundaná v podstatě. Dvě hvězdičky tam jsou, tak jestli bude i třetí, to nevím, ale vypadá to nadějně, že by tam mohly být tři, anebo i taky ne. No, takže teď nevím, dvě peky ještě žijou, mají full život, plus dva golemy, ty taky ještě vydrží něco. Za ně jsou takové vizárdy, no, nevím, jestli to dobře dopadne. Každopádně je tam ještě jedna Tesla, která by mohla tu peku ještě zničit, ale zatím se k ní nedostali. A vypadá to, že to bude asi na 100%, protože asi 4, 3, 4, 5, dejme tomu defense, nezastaví dvě peky, no. Plus Vizardy a navíc je tam ještě vlastně Rage Spell, vlastně on tam hodil Rage Spell, jsem si vůbec nevšiml, že já jsem blbec taky a takže to tedy takhle udělal, no. Je to 100%, zbývá už jenom kanon, který by to mohl ochránit. Ne, no, co by, osmičkovej klan, no, co chcete. Hmm. To jsme úplně celý poslintali, no, tak to k nám úplně patří, že jo, Ogi. Já jsem teda pětka, ale přece jenom furt musím brát, jakože furt jsem ještě rašlej. A proti pětce, tak to mi tady vychází úplně strašně silná, tam 9-110 level, takže to asi ne. Podíváme se trošku níž. Petráčku, co bys mi poradil na Gohovi? Gohovi, tak to ti nevím, jestli... Sedmička vypadá pěkně, sedmička vypadá celkem pěkně na Gohovi, protože má budovy hodně u sebe, jel bych od spoda, tam bych to sundal. Hele, já si věřím na sedmičku, podívej se na to. No, koukám na to, ok, já tedy Gohovi vůbec nejezdím, ale první, co musíš udělat, zničit ze začátku hodně defense pozemním útokem, jak půjdeš ze začátku, nejlépe zničit... obranu, kde je hodně mezi nima jako mezera. No teď tam pojedu, takže jedu ze spoda. Ze spoda, jo, tam pojedeš takhle. Takže ty dvě Archer Tower, Mortar, Wizard Tower, Cannon by si sundal určitě, jo? Jo. No, a kam by... Tak já jedu. Počkej, a kam by si vysadil jenom Hog Ridery? Určitě ze zhora. Ze zhora úplně, já bych je vysadil hned vedle, napravo, no. Nebo spíš... Jo, počkej, já musím jet od Archer Queeny, tam jsou taky nějaký mezírky a Archer Queena to dokáže zabít úplně celou armádu Hogiánů. To je taky pravda, tak možná i odleva. Takže jedu. Nebo jak chceš, no, jak se na to cítíš, no. Už jedu. Dobře, teda. Už není cesty zpět. Už jedeš, tak my počkáme, dáme live a koukneme se na něj, jak to vypadá. Tak. Vyláká Clancastle. Jajajaj. Tady má Clancastle, no, tak tam máš draka, dva balóny. Máš dvakrát poison spell, tak to si už mohl rovnou hodit na ně. Nemusíš je takhle vylákávat, ale budíš. Ogi. Queena to umí, sice jsem přišel teda o abilitku, což je fakt škoda, ale tak... Ty jsi to změnil, ty jsi říkal, že jdeš od spoda, kvůli ty Archer Queen, že jo? No, Queeně no. Hmm. A to si vůbec nemusel tohleto, vysadit Queenku.
Tak teď, teď už bych vysadil hogy z té druhé strany. Určitě bych to už takhle udělal. Jdu na to. Jak jsou ty air defense, no přesně tak, jak jsou ty air defense. Máš jenom dva healing spely, tak snad to bude stačit. Určitě. No. Snad jo, protože už ti vlastně zbyly, no tak to nevím. Ty kráso, to je ještě napínavý, já nevím tedy jak to dopadne, ale my se... Teďka ještě proběhli healem naštěstí. Teďka jenom aby tady nebyla překvapivě giant bomba, to bych bylo špatný, ale jinak je tady mortar, ten nám nic neudělá, Tesla ta trošku... Ty se bojím, dobrý, dobrý, pojď, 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 pojď. Ty brďo, je to těsný do poslední chvíle, je to tam. Defense je pryč. Townhall je taky sundaná od hrdinů. Ale a je tady King a jeden Wizard. Teď to bude s časem, no. Ne, ten King je dá, asi. No, taky by mohl dát. Nevzdávejte se Hogani, pojďte do něj! Pěkně. Dobře. Ani nestihl zabít toho jednoho Hogana. No, ale... Ty brďo, minutka, hele, to bude do poslední. A víš, že máš nahoře Builder's Hood. Ježišmarja. Tak... A Giant Bomba se postarala o Wizarda. Dobrý, tak to byly Wizardi, já myslel, takže že Hogové. Furt to bude lepší než ty u mě. Dáš dvě hvězdičky, no, já jsem dal jednu. Ale taky zbytečně. Fail, taky fail. No. To jsme celý mi, o tohleto video to je, jo? Proto tohleto video vzniklo. OK, takže mě teďka vypadl ten programek, takže u mě máte teďka něco jiného. Co ti vypadlo, Ogi? Programek. OK, na co? Na hra nahrávání, takže tam dáme, takže tam přijede, tu strčíme nějaký obrázeček, viď? Jo, strčíme tam nějaký obrázek, tak to mezi tím zpráv a já si tu ještě sleduju. Ještě jak to dopadá. No, 90% Petráčku. To jsem čekal, nám to tu ještě běží 5 sekund, 4, 3, 2, 1, konec, 90%. Škoda toho zbytku, kdyby si měl ještě víc času. A vem si vlastně, že už se i tak vlastně po updateu prodloužilo o půl minuty. Takže jako... Přesně, hele, tady už píšou. Někdo tu píše. Tak. Dárek, párek, Petráčku, díky Míša. Míša tu furt jenom píše. Ta je tam furt na klešku, ta teďka strašně donatuje. Jaký má teďka aktuálně donate? Kouknu se hned. Míša má, Míša, najdi Míšu, přes tisíc, 1004 donate má. To je slušný. Mm-hmm. Já si zatím jdu udělat armádu na další útok, asi půjdu zase draky, nic jinýho, ještě golemy nemám. Petráčku, než skončíme, neříkám, že už teďka končíme, ale ještě bychom se mohli zmínit o jednom našem účtu, o jedné naší novince. Jo, už jsem to nakousnul, tak to dopověz. Máš pravdu, můžeme se tam tedy rovnou kouknout. Tak jdi přes tebe, ty to máš v lepší kvalitce přece jenom. Mm-hmm. Určitě je to speciál za 1500 odběratelů, tak jsme si tak nějak řekli, no nejspíše jenom já jsem si to řekl, že bychom mohli mít s Ogim společný účet a ono se to taky tak stalo, takže se hned na něj vrhneme, koukneme se na něj, jak vypadá a je to vlastně nový účet. Nic zajímavého, jsme tam Talholovo dvojka, takže jsme se s Ogim domluvili, že budeme mít společný účet a že si budeme na něj chodit. A jsem si dal, hele, plus 42 pohárů jsme dostali, fajn, máme 148 pohárů. Slušný. Tak to je dobrý, už by to a chtěl nějakou tu ligu. A v jakým budeme klanu, Petráčku? No, tak to je, jestli chceš, tak klidně u tebe, co se zeská YouTube. A nebo mě ještě mě napadla akademie, protože fanoušci nebo tam taky, u tobě, no. Tam jsou vlastně fanoušci, kteří chtějí být u mě, ale nemůžou z důvodu toho, že jsou rushy nebo mají malý level. No, a taky tam máš hodně fanoušků ty, kteří tě chtějí vidět, takže myslím, že to je úplně nejlepší nápad jít s tím do akademie.
Tak to budou mít dobrý, protože tam budou mít i mě, i tebe vlastně. A tak si ano. Dáme, jestli to Ogi dořešil, dořešil jsi to Ogi? Dořešil za minutku jedu. Tak jo, já si mezi tím dám útok ještě na tom malým účtu, ne že se tam přihlásíš, už se to jednou stalo. Jasně, malé. Že ne. Tak, máme 30 barbarianů bez levelu a nějakýho týpka, který má aspoň přes 2000. Bitches. No, tak tebe vážně nechci, kdyby jsi měl víc goldu, tak bych si tě vzal. Jdeme na další. Tak jo, I am back, Petráčku, už všechno zase jede. Jo, všechno zase jede. A já tady jedu útok nějakej, jestli tady pojedu, furt vybírám. Nic, žádný týpek nemá pořádnýho, zase my jsme prachatý, to jsou sem bezděláci tady dole. Jinak Petráčku, ještě teda, když jsme teda pokecali trošku, ježiš, teď jsem se tady odklikal za všechny hrobečky, nevadí. My jsme se teda ještě chtěli zmínit ohledně youtuberingu. A já k tomu teda něco povím, jestli dovolíš. Klidně. Youtubering se tady koná 29.4.2016. Mě teda, Praze. Jelikož jsem v Praze a Brně. V Praze jako 24.9. v Brně je to jindy, myslím. 24.9. 29.4. Petráčku. 29.4. sorry, kámo, omlouvám se. Má pravdu, v Brně je to myslím, že nějakýho asi 5. května, nevím, je to prostě kolem května někdy, o pár dní, asi o týden. V Praze, já budu teda s Petráčkem v Praze, minulý rok už jsme se tam potkali, něco jsme natočili. No, ale ta zásadní novinka, která teda je, tak je, že na youtuberingu se teďka můžeme koupit VIP vstupenky, které jsme teda zakoupili. Takže se určitě přihlašte, jestli nás tam uvidíte. Je to tam teda všechno omezený, tam bude tenhle rok, takže tam bude i méně lidí. Strašně se na to těšíme. Hlavně až budeme mít přístup teda do té jiné zóny než ty ostatní. My jsme se to s Petráčkem, aspoň teda já jsem se to dozvěděl hned mezi prvníma, protože jsem tam byl vlastně i ten minulý rok a poslali mi teda e-mailem, že se ta akce koná znova a takovýhle. Takže jsem úplně strašně nadšenej. Já taky jsem z toho úplně nadšenej, a když máme oba dva VIP stupenky, takže to může být klidně i hezký pohovor s youtuberama, takže já se fakt na to těším. A můžete dát ještě taky vědět do komentářů, zda tam pojedete taky, takže se třeba můžeme setkat a dát si kafíčko a podpis, třeba jestli budete chtít a tak dále. Jasný. Tak Ogi, máš to už všechno, ti to fakt čí? Já už jsem tady doutočil. Já už teda, všechno mi nefakčí, vypadla mi webka, ale tak myslím si, že jste si mě chvilinku užili, takže teďka tam vidíte už zase něco úplně jinýho. Ale tak nevadí, aspoň že vidíte Petráčka, ten je tady teďka mnohem důležitější. Že... Jo. Takže o youtuberingu jsme pokecali, o novém účtu. Jinak Petráčku, ještě ty máš něco k youtuberingu? No, všechno jsi řekl za mě v podstatě, takže v pohodě. Dobře. Jinak tam budou asi noví youtubeři, překvapilo mě. Slyšel jsem. Překvapilo mě, že tam bude Fatty Pillow třeba. To jsem vůbec nečekal, že tam bude. Já taky ne. Jako ne, že ho nesnáším, ale jako nevím, jestli se tam hodí s tou svou tou povahou, když to tak řeknu. No, přesně. Fatty jakože sleduju, pobavím se často u jeho videí, ale je fakt jakože. Minulý rok tam nebyl a on jako on to i jako čekal, že tam nebude, ale tak já myslím, že tam nejde o to, jak se chová, ale jde tam o to, že je slavný a že má hodně fanoušku, tak ho tam asi z toho důvodu taky dali. No, hlavně jsem si zvědavej, co tam zase vyvede za koňárnu. Kundí hvízd jeden. Dobře. Petráčku, pokecáme trošku o těch basicách, opravdu jenom v 5 minutkách, protože nás už tlačí čas hodně. Dobře, tak mám se vrhnout na tvojí base, tedy. Začni, Petráčku, začni. Jo, dobře, tak ještě tě najít tady do OGCZ, jsem hned pod tebou. A toto je moje base. Ty jsi mi zase ukrad, fajn, dobře. Už dlouho, Petráčku, skoro bez změny. Já vím. Takže se vrhneme na tebe, koukám, že už máš všechny tady zdi na levelu 7, už máš hodně i na levelu 8. Já na to celkem prdím, on je to fakt drahý.
Počkat, já se jenom kouknu, kdo tu tady píše. Jo, to není na nás, dobře. A máš Xboxy na dvojce, takže určitě budeš chystat na trojku taky. Koukám, že upgradeuješ všechny testy na level 4, to já jsem samozřejmě nikdy. Cože, nevěděl. Petráčku? Že upgradeuju testy, já jsem řekl na level 4, že jo? Jo. Já jsem chtěl říct, že upgradeuješ všechny 4 testy na level 7. Na level 7. Sorry, a to si myslím, že už je hodně velký luxus, protože Tesla 7 ty mají opravdu velkou damage. Máš to dobrý ty Tesly, tak já bych to tedy fakt nikdy nedokázal udělat 4 na jednou. A jinak snaha celková byla, base. Snaha byla. Celková base, no co mám na ní říkat, když je to moje, protože ty moje jsou vždycky nejlepší, že jo, obě. A tak jo, já nevím, co mám k tomu říct, určitě bych vylepšil Air Defense. A jinak to má všechno dobrý, no. Vlastně ti zbývá Air Defense a Archer Tower na Max Defense. Jo, ještě tu máš ty Wizard Towery, no. Takže to už nechám na tobě, ty víš jak s tím. A to je asi takové všechno, co bych řekl, no. Tak teď jsem tady na řadě já. Takže Petráčkovo Town Hall 8, vokaž se. Takže tady máme v rohu Town Hall 8. To mě celkem překvapuje, nevyžíraj tě nějak hodně. Když máš Town Hall v rohu. To jo, může já přinášet. Já jim mám teď, jenom smůlu. Jak se přemlouváme. Jo. Já jim mám v rohu, protože jsem nechtěl, aby mi vylákali Clan Castle, který mám do Clan jo. Wars, teď si přendám, takže za chvilku si mě můžeš jako renovovat, aby si viděl, kde jim mám. Dobrý, takže Tesly máme na 40, to je pěkný, na Maxu jsou teda na 6, ale tak to už jsem jednou tady říkal někdy, že to pojedeš až na konci. Potom tady jedeš Wizard Tourky na Max, to je hodně pěkný, už teda jednu tady máš dvě. Jednu z nich ještě upgradeuješ, potom tady máš kanony na Maxu, Arch Tourky určitě chystáš, RDFka na Maxu, to je pěkný, Mortary na Maxu a takovýhle. A co zdi, Petráčku? No, zdi budu dělat asi zase ke konci. Užijeme si toho ještě dost dlouho těch zdí, takže až na konci někdy, no. Dobro, koukám, že tu máš ještě Halloween Headstone, to je pěkné. Já jsem se ho nedávno zbavil, no. Škoda, já ho mám překážel v base. Překážel v base. Tak. Halloween Cauldron a Halloween Headstone jsou tak blízko a přitom je to od sebe rok, to je tak krásný. Já, tak to byla moc hezká věta, Petráčku. Já tu mám zase hezky blízko sebe stromečky vánoční. Jo, tak to je hezký. Lidičky, jak jsem říkal po dobu celého videjka, nás tedy tlačí čas a vypadá to, že jsme se doplížili až ke konci tohoto videa, co Petráčku? Asi jo, už máme toho dost. Já vám tedy za sebe všem strašně moc děkuju za 1500 odběratelů, je to neuvěřitelná hranice. A vy právě, když sledujete toto videjko 24.12.2015, tak jsem vám ještě neřekl jednu velmi důležitou věc. A to právě to, že můj kanál je nyní založený 3 roky, což je opravdu neuvěřitelné. Je tedy založen 24.12.2012, takže děkuji. To ani Petráček nevěděl, takže já vám děkuju, že jste stále se mnou a doufám, že vás moje tvorba nepřestane bavit ani v roce 2016. Na zdraví, předávám slovo Petráčkovi. Tak já vám taky velmi moc děkuju, za mě chci taky poděkovat, že jste dosáhli na mém kanálu 1500 odběratelů. Stále se s Ogim přeháníme, ale vždycky někdo pak zvítězí, takže pak se těším na nějaký speciál za 2000 odběratelů, jestli nějaký bude. Určitě. Mimochodem, já mám tady už 1600 něco odběratelů, takže já to budu brát jako 1500 odběratelů plus 100. A to by bylo takhle všechno z mýho proslovu, fakt vám za to děkuju. Nevím, co bych tomu takhle řekl, protože to se nedá jinak vysvětlit. Prostě děkujeme vám, že nás podporujete a že nás sledujete. Dobře, sice nám teďka během tohohle videjka několikrát někomu z nás vypadla webka, třeba jako mě, potom tady bylo párkrát failů, jakože se někomu vyplo videjko a tak, tohle videjko dalo neskutečnou práci, takže budu rád s Petráčkem, když to ohodnotíte lajkem, toto video je na channelu Petráčka i mě, takže žádný copyright, nic takového nechceme slyšet, na obě videjka dejte like, budeme moc rádi, ještě jednou děkujeme a těšíme se na vás zase u dalšího videjka. Já taky děkuju společně s Ogim a to by bylo už z tady toho videa všechno a jestli budete třeba chtít někdy, ale až v budoucnu,
podobný video s Ogim, jestli se vám to pokud líbilo, jestli se vám to vlastně líbilo, tak můžeme udělat něco menšího, malého, bez webky samozřejmě, jenom prostě tak na kecáníčko, můžeme něco malého udělat, jestli budete chtít, nevím, jestli bude chtít souhlasit Ogi, ale mě by samozřejmě to nevadilo. Petrášku, pro tebe vždycky. Jo, pro tebe taky vždycky mláčku. Takže to už by bylo všechno z tohoto videjka. Tak co, Ogi, budeme se loučit tady? Nebo se tu budeme chystat? Takže se všichni mějte a zdárek! Párek!